Vážení přítomní, sestry a bratři, v tomto prostoru bych mohl použít slov kardinála Schwarzenberga, rozmilí spolupracovníci a spolupracovnice. Dovolte, abych jménem svým i vaším uvítal předsedu biskupské konference, milého arcibiskupa otce Jana, chargé d'affaires papežské nunciatury monsignora Giuseppe Silvestriniho, ale rovněž tak i generálního sekretáře biskupské konference otce Stanislava Přibyla. Scházíme se v prostoru, který vyzazuje historii této země, ale také i historii sídla arcibiskupů. Vítají nás, když hledíme před jednak Matka Boží Paládium země české, ale zcela jistě jsou to také naši věrozjestové svatý Cyril a Metoděj. Určitá zvláštnost, bychom řekli, tohoto prostoru. Je to tedy den, na který jsme čekali, a pro mě je důležité, abych spolu s vámi řekl Bohu díky, protože začal jsem pátý rok mimořádné služby a jak můžete pozorovat, léta běží, síly ubývají a je zapotřebí tedy dívat se dopředu. Je také to i dík svatému otci, který si vyřešil pro mnohé tu dlouho očekávanou nejistotu. Nyní tedy předávám slovo papežské nunciatuře chargé d'affaires monsignoru Silvestrinimu. I have the honor to inform you in the name of the Holy Father that His Holiness has graciously
accepted to relieve His Eminence the Lord Cardinal Dominic Duca of the government of the Archbishopric of Prague. Mám tu čest vás jménem svatého otce informovat, že jeho svatost papež František s laskavostí přijal zřeknutí se úřadu arcibiskupa pražského ze strany jeho eminence pana kardinála Dominika Duky. Svatý otec je jeho eminenci hluboce vděčný za vše, co pro církev v této zemi po tak dlouhé období svého episkopátu vykonal. His Holiness is very grateful for everything His Eminence has done for the Church in this country during the long years of his episcopacy. The Holy Father has appointed the Cardinal Duca Apostolic Administrator, sede vacante, of the Archdiocese of Prague until his successor takes possession of the See of Prague. Jeho svatost papež František současně jmenoval pana kardinála Duku apoštolským administrátorem sede vacante arcidiecéze pražské, dokud se jeho nástupce kanonicky neujme vedení pražské arcidiecéze. At the same time, I have the joy to announce that His Holiness has called to the Primatial See of Prague His Excellency the Most Reverend Jan Graubner, until today Archbishop Metropolitan of Olomouc. Zároveň vám s radostí oznamuji, že jeho svatost papež František povolal do úřadu primasa českého a na pražský arcibiskupský stolec jeho excelenci monsignora Jana Graubnera, dosud metropolitu moravského a arcibiskupa olomouckého. Let us now all join prayer for the new primate and convey to him a warmest wish for fruitful pastoral mission in the See of Saint Adalbert and all the saints of the Czech lands. Spojme se nyní v modlitbě za nového českého metropolitu spolu se srdečným přáním, aby jeho pastorační poslání vykonávané na stolci svatého Vojtěcha na přímluvu tohoto svatého a všech českých svatých přineslo hojné ovoce. Let us all express now our gratitude to His Eminence Cardinal Duka and our encouragement to the new Archbishop of Prague. Vyjádřeme zároveň v této chvíli vděčnost jeho eminenci panu kardinálu Dukovi a naši blízkost novému pražskému arcibiskupovi, jeho excelenci monsignoru Janu Graubnerovi. A ještě bych k tomu dodal, že nový jmenovaný arcibiskup se ujme svého úřadu v sobotu 2. července v 10 hodin. Když před několika dny se ozval do telefonu kardinál prefekt kongregace pro biskupy, bylo to chvíli po tom, co jsem řekl generálnímu vikáři, když se objevilo, že jsem udělal nějakou chybu, na co jsem zapomněl, jsem říkal, no, je vidět, že už bych se měl chystat do důchodu. A za 2 hodiny tento telefonát, který byl pro mě šokem. A můj argument byl, za rok žádám já o důchod přece taky. A na to mě pan kardinál řekl, ale já už jsem měl 75 před 3 lety. Na to se těžko dalo něco říct. Řekl mě, svatý otec by si to přál, tak jsem, a dal mě 2 dny na rozmyšlenou, tak jsem se modlil a připomněli se mě 2 věci. Jedna, když jsem před 2 lety ležel s covidem a byl tak nějak mezi životem a smrtí, tak si dobře pamatuju, že jsem tehdy říkal, pane Bože, jestli mě chceš odvolat, tak mojí naději je jedině tvoje milosrdenství. A jestli mě tu chceš nechat, tak já už nechci nic, než to, co budeš chtít ty.
připadlo mě to tvrdé, co jsem tehdy řekl. A říkám, tak mě to Pán Bůh po dvou letech připomněl. A pak jsem si vzpomněl ještě na nedávné loučení s apoštolským nunciem monsignorem Balvo, tak jsem tady v katedrále vyjádřil obdiv k jeho velkodušnosti, s kterou přijímá papežovo rozhodnutí, i když to znamená jít na druhý konec země koule. A pak tyto dvě vzpomínky, které mě přišly v modlitbě, mě vedly k tomu, že jsem další den do telefonu odpověděl, že se cítím starý a už nemám tolik sil, ale když jsem připomněl tyto dvě věci, tak mě nezbývá, než říct, jestli si to papež opravdu přeje, tak říkám ano. A výsledkem je dnešní den. Říkám ano, ale vím, že Pražané si mě nevybrali, já jsem si je taky nevybral, ale beru to tak, že jsme dostali společný úkol budovat a žít, uskutečňovat místní církev, tedy společenství věřících, které se snaží žít tak, aby mohl Ježíš být uprostřed nás a on sám vydával svědectví tomuto světu. Řekl jsem ano a očekávám, že snad ano k tomuto božímu volání řeknou i věřící pražské diecéze. A Bůh nám pomáhá. Takže jménem všech zaměstnanců arcibiskupství s poděkováním za vaši odvahu, protože chápu, že to opravdu nebylo jednoduché, a s přáním hodně sil u dnešního svátku Panny Marie Fatinské, 7 růží jako 7 radostí, 7 bolestí, 7 dní, kde byl stvořený svět. Ať se daří a hlavně hodně těch sil a Pán provází. A když si Pán rozhodl, tak určitě bude i provázet. A tak když dnes slavíme Pannu Marii Fatimskou, pozdravme v poledne i modlitbou a raduj se. Raduj se, královno nebeská, aleluj, protože splnil Pán slova svá. Z mrtvých stal Matko Ježíš tvůj, u něho za nás oroduj. Raduj se a vesel, Panno Maria, aleluja. Modleme se. Bože, vzkříšením svého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, si naplnil svět radostí. Na přímluvu jeho rodičky, Panny Marie, dej, ať dosáhneme radosti života věčného skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Jste. Požehnej vás, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen.